V minulém díle jsme se chtěli vyhnout paradoxům a proto jsme zavedli formálně svět množin. V něm žijí množiny obsahující některé další množiny, ale nemáme zaručeno, že bychom mohli jakoukoliv třídu množin zabalit do množiny. Například třída všech množin žádné množině neodpovídá. Na celý svět formální teorie množin se taky můžeme dívat jako na obří orientovaný graf. Kde šipky ukazují, do kterých množin prvky patří. Někdy tak budeme říkat objektům světa teorie množin množiny, někdy prvky, ale formálně se jedná o to samé. Jediný rozdíl je v tom, v jaké roli se na dané objekty zrovna díváme. Axiomy teorie množin zaručí, že chování tohoto světa skutečně převážně odpovídá tomu, co bychom od množin čekali. Bude to několik základních předpokladů, které pro množiny budeme mít a ze kterých vyplyne všechno ostatní. V tomto díle si tuhle základní sadu axiomů představíme a tak to trochu i odvodíme. První, nebo spíš nulhtý axiom nám dává aspoň něco, od čeho se můžeme odrazit prázdnou množinu. Jinak bychom si třeba mohli myslet, že ve světě teorie množin nic není. Prázdná množina je jednoduše množina, která nic neobsahuje. Tedy v grafovém znázornění do ní nevedou žádné šipky. Obráceně ale z prázdné množiny šipky můžou vést. Prázdná množina může být prvkem jiných množin. Sám axiom existence ale už nechýká nic o tom, kolik takových prázdných množin bude. Hypoteticky bychom mohli mít modrou prázdnou množinu a červenou prázdnou množinu, mezi kterými by bylo možné rozlišovat. Takhle by se ale množiny podle matematiků chovat neměly. Zabráň tomu druhý axiom teorie množin, axiom extenzionality. To je obecný princip, že množina není určena ničím jiným než svými prvky. Zkrátka prvky množiny vnímáme jako tu jedinou informaci, která množinu určuje, a nemůže se stát, aby dvě různé množiny měly přesně stejné prvky. Když už nám někde vyjdou dvě množiny se stejnými prvky, tedy v grafovém pojetí na ně ukazují přesně stejné prvky, znamená to, že se jedná o jednu a tutéž množinu. Ještě poznámka staranou. Teď to může vypadat, že ty tři bílé prvky porušují axiom extensionality. Ale to je proto, že svět teorie množin nekreslíme celý a ty bílé prvky zase obsahují něco dalšího, čím je můžeme zase rozlišit. Konec poznámky. Představili jsme si první dva axiomy teorie množin. Dál se zamyslíme nad tím, jak bychom si představovali budování množin. Například takovýmto axiomem. Každá konečná třída je množina. To znamená, že kdykoliv si vezmeme konečnou třídu prvků, můžeme je zabalit do množiny. Tedy existuje další prvek světa teorie množin, do kterého ukazují přesně určené prvky. Tohle v teorii množin opravdu platí. A mohl by to být i axiom, ale matematici mají rádi axiomy co možná nejzákladnější. Takže než abych řekli, že konečný počet prvků vždycky můžeme zabalit do množiny, radši poskytnou nástroje, kterými to můžeme udělat. Například takto. Jeden axiom řekne, že kdykoliv máme ve světě teorie množin nějaký prvek, můžeme se storit jednoprvkovou množinu Obsahující přesně tenhle jeden prvek. A druhý axiom zaručí, že existují sjednocení dvojic. Tedy kdykoliv máme dvě množiny, tak existuje i jejich sjednocení. To je množina obsahující všechny prvky obou množin. Pomocí takových dvou axiomů můžeme sestavit jakoukoliv konečnou množinu prvků. Vezmeme si konečné množství prvků, které chceme zabalit do jedné množiny. Každý z těchto prvků napřed zabalíme zvlášť pomocí operace s jednoprvkovými množinami a následně můžeme pomocí sjednocení dvojic sjednotit napřed první dvě jednoprvkové množiny, potom výsledek sjednotit s třetí, výsledek toho s čtvrtou a případně dál, když je třeba. Nakonec dostaneme, co jsme předtím chtěli danou konečnou množinu obsahující vybrané prvky. A dosáhli jsme toho pomocí poměrně elementárních operací, vytvoření jednoprvkové množiny a sjednocení dvojice. Matematici ale šli v hledání podstaty ještě dál. Ani jeden z těchto axiomů pořád není skutečným axiomem teorie množin. Sjednocení dvou množin je stále považováno za spojení dvou operací. Napřed použijeme axiom dvojice. Ten říká, že kdykoliv si vezmeme dva prvky, tedy množiny, můžeme je zabalit do nové dvouprvkové množiny. Je to podobné jako ty jednoprvkové množiny. A až potom použijeme axiom sjednocení, který obecně nesjednocuje dvojici množin, ale všechny množiny uvnitř určité množiny. To se dá představit tak, že axiom sjednocení umaže ty vnitřní hranice. Tím vznikne přesně sjednocení původních dvou množin. A proč nepotřebujeme axiom na jednoprvkové množiny? I na ně totiž můžeme takto trochu zneužít axiom dvojice. V podmínce axiomu dvojice totiž není, že ty dva zadané prvky x a y musí být různé. Takže když si za obojí dosadíme jeden prvek x, dostaneme množinu obsahující x, x a nic víc. Množina ale nemá jak prvek x obsahovat dvakrát. Z formálního hlediska to říká, že do výsledné množiny ve skutečnosti vede šipka jenom z x a z něčeho jiného. Ale x je ve skutečnosti jenom jeden prvek, takže výsledná množina je prostě jednoprvková množina obsahující x. Tímhle pozorováním jsme završili axiomy, které nám umožní poskládat jakoukoliv konečnou množinu. A jdeme na další. Posledním axiomem týkající se základních konstrukcí je axiom vydělení. Tento axiom říká, že kdykoliv máme nějakou množinu A a pak nějaké pravidlo v jazyce teorie množin, třeba že si vybereme jenom lichá čísla, můžeme se pro každý prvek podívat, zasplňuje splňuje dané pravidlo a sestorit pod množinu množiny A vymezenou tímto pravidlem. Už víte, že kdybychom nezačínali s množnou A, nemohli bychom si obecně vzít jakoukoliv množinu množin splňující dané pravidlo. Problémy jsme viděli v minulé kapitole, že si třeba nemůžeme vzít množinu všech množin, které neobsahují sami sebe. Tenhle axiom máte přirozené konstrukci množin ze všech axiomů asi nejblíž. Jenom je potřeba vždycky vycházet z nějaké předchozí množiny. Axiom vydělení se taky hodí třeba k sestorení průniku dvou množin. Mějme dvě množiny A a B, naše pravidlo bude prvek leží v množině B a axiom vydělení použijeme na množinu A. Pravidlu odpovídají prvky z množiny B, ale současně se při použití axiomu vůbec nedíváme mimo množinu A. Sestorujeme tak průnik množin A a B. Axiom je existence dvojice sjednocení a vydělení, Osobně považuji za axiomy základních konstrukcí. Už jenom axiomy existence a dvojice vynutí, aby byl svět množin nekonečný. Můžeme zabalovat množiny do dvojic a vyrábět tak nové a nové dvojice. Na druhou stranu, zatím nám nic nezaručuje, že by měla existovat nějaká nekonečná množina. Axiomy, které umožní pracovat s nekonečnými, přijdou záhy ale napřed si připomeneme konstrukci velké množiny z úvodu čtvrtého dílu o transfinitní rekurzi. Začali jsme s množinou všech přirozených čísel omega, pak jsme uvážili potenční množinu p omega, tedy množinu všech podmnožin omega. Tuto operaci jsme zopakovali dvakrát, třikrát a takhle jsme pokračovali přes všechna přirozená čísla, a nakonec jsme výsledek sjednotili a získali jsme ještě větší množinu než ty předchozí. Tenhle proces bychom mohli nazvat ukázkovým pro použití axiomů teorie množin. Začínáme s omegou množinou všech přirozených čísel. A skutečně další axiom, axiom nekonečná, de facto říká, že existuje množina všech přirozených čísel. Není to úplně přesné a prozatím je to i řečeno poněkud vágně, když jsme si ještě ani neřekli, co ve světě teorie množin znamenají přirozená čísla, ale prozatím to necháme tak a blíže se na znění axiomu nekonečna a definici přirozeného čísla podíváme v jedenácté kapitole o formálních číslech. Teď se vrátíme k našemu postupu. Další krok spočívá v sestorení potenční množiny, tedy množiny všech podmnožin. A to je přesně další axiom. Axiom potenční množiny říká, že od každé množiny můžeme sestrojit její potenční množinu, tedy množinu všech podmnožin. Když budeme tenhle axiom používat pořád dokola, sestrojíme tak celou naši posloupnost čím dál větších množin. Teď se dostáváme k otázce, jak všechny tyhle potenční množiny sjednotit. Dostává se ke slovu Již dříve zavedená silnější verze axiomu sjednocení. Kdykoliv máme množinu množin, můžeme sjednotit všechny její prvky. Abychom ale mohli axiom sjednocení použít, musíme zabalit všechny ty potenciální množiny do jedné množiny. O to se postará další axiom. Axiom nahrazení. Kdykoliv máme nějaké pravidlo, jak nahrazovat prvky za jiné, můžeme začít s jednou množinou aplikovat tohle pravidlo na všechny její prvky a výsledek zase zabalit do množiny. Takhle řečeno, je to dost obecné, ale snad to bude jasnější na našem příkladu. Sice zatím nevíme, jestli existuje množina, která by obsahovala všechny ty naše potenční množiny, ale tyhle čárečky původně reprezentují přirozená čísla. A už víme, že množina všech přirozených čísel existuje, to plyne z axiomu nekonečna. A teď jednoduše každému přirozenému číslu n přiřadíme n násobnou potenční množinu od omega. To bude naše pravidlo. Takže 0 přiřadíme omegu. Jednice p omega. A tak dál. Axiom nahrazení teď přesně říká, že tím pádem můžeme zabalit do jedné množiny všechny ty n násobné potenční množiny od omegy. Na tuhle množinu můžeme konečně aplikovat axiom sjednocení a dostat kýžený výsledek. Ještě bych teda rád poznamenal jednu technikalitku. V téhle konstrukci jsme potřebovali i axiom extensionality. To je ten, který říká, že množina je určená pouze svými prvky a ničím jiným. Proč? Protože když chceme použít axiom nahrazení, musíme mít pro každé přirozené číslo Naprosto jednoznačně předepsané, kterou množinu mu přihradíme. A naše pravidlo přiřadit číslu n, n násobnou potenciální množinu od omega, skutečně je jednoznačné, ale jenom pokavať předpokládáme axiom extenzionality. Kdybychom axiom extenzionality neměli, mohlo by existovat několik různých takových množin, které by sice měly stejné prvky, ale jinak by byly rozlišitelné. Tím pádem by pravidlo ukazovalo na víc různých množin pro jedno přirozené číslo a nemohli bychom jej pro axiom nahrazení použít. Naštěstí axiom extensionality máme, takže se to nestane, každému číslu náleží jednoznačně přesně jedna množina a můžeme z vesla axiom nahrazení použít. Teda nejsem si jistý, nakolik bylo tohle vysvětlení pochopitelné, ale zkrátka si z toho odneste, že axiom extenzionality není jenom pro serandu králíků. Tím už máme schodu všechny axomy probrané. Zbývají už jenom dva. Jeden z nich, axiom výběru, byl v minulosti docela kontroverzní. Dnes už je ve přijímaný. Blíže se na něm podíváme ve 13. kapitole. Zhruba řečeno říká, že můžeme provést nekonečně mnoho nahodlých výběrů najednou a konkrétně říká toto. Kdykoliv máme množinu neprázdných, nebo neboli neprotnajících se množin, můžeme z každé vybrat jeden prvek a z těchto prvků vytvořit novou množinu. Na první pohled to nevypadá, že by to umělo něco moc velkého, a v řadě případů se práce axiomu výběru dá zastat pomocí jiných axiomů, jako je nahrazení nebo sjednocení a vydělení, ale když chceme provést nekonečně mnoho nahodlých výběrů najednou, tak nám nic jiného nezbývá. A poslední axiom, axiom fundovanosti nebo taky axiom regularity, uvádíme spíše pro úplnost. Říká, že se nemůže stát, že by například množina obsahovala samu sebe, nebo obecně, že by existovala množina, která by obsahovala další množinu, která by obsahovala další množinu, a tak by to šlo pořád do nekonečna. Ale pochopitelně, že tahle vágní představa není přesně to, co daný axiom říká? Jeho přesná formulace je následující. Kdykoliv máme nějakou neprázdnou množinu, tak můžeme najít některý její prvek, který je, co by množina s původní množinou disjunktní, tedy nemá žádné společné prvky. Uf! To na první pohled nevypadá jako to, co jsem před chvílí popisoval, co? Tak když už jsem se do toho uvrtal, tak nastíním souvislost. Představme si, že by existoval takový ten tunel množina obsahující množinu, obsahující množinu a tak pořád dál do nekonečna. Teď si to nakreslíme v grafovém pojetí. V tom vidíme nekonečnou posloupnost, ve které jdeme po šipkách po spátku. Pomocí dalších axiomů teorie množin takovou posloupnost můžeme zabalit do jedné množiny. Ale ať si teď v takové množině vybereme kterýkoliv prvek, tak tenhle prvek, co by množina, obsahuje ten další prvek v posloupnosti. Takže není z původní velkou množnou disjunktní. A to je ve sporu s axiomem fundovanosti. Takže z axiomu fundovanosti taková množina existovat nemůže a nemůže teda existovat ani ta první množina, se kterou jsme začínali. Potom má axiom fundovanosti v teorii množin ještě další místo pomáhá rozřadit všechny množiny do určité hierarchie, ale to je spíše otázka nad rámec esence teorie množin. Takže jestli vás to zajímá, můžete si třeba vyhledat pojem von Neumann Universe na anglické Wikipedii nebo fundované jádro na české. V elementárním teorii množin, ale axiom fundovanosti není až tak podstatný a někdy ho dokonce matematici záměrně s axiomů odstaraní tak se mu už podrobněji věnovat nebudeme a zakončíme naše povídání o axiomech. Už tak to trvalo déle, než jsem původně zamýšlel. Na závěr si zkuste pozastavit video, prohlédnout si právě probraný seznam axiomů a vzpomenout si, co který axiom říká. Je jich docela dost. Za ty nejdůležitější bych označil axiomy extensionality, sjednocení, nekonečná, potenciální množiny, nahrazení a výběru. Mimo jiné proto, že už jenom z těch se dají odvodit všechny ostatní axiomy kromě fundovanosti. Nejspíš se ale shodnem, že působivější než samotné axiomy je fakt, že těchto pár axiomů stačí na to, abychom vybudovali celý matematický svět se vším všudy. V dalším díle s tím začneme. Řekneme si, co ve světě teorie množin znamená uspokládaná dvojice a ukážeme si, jaká je souvislost mezi grafem, grafem a grafem. Naschle příště.